dneska si dám nového videa. Dneska je to video s Jenningou, takže jestli to uslyšíte, tak ona tady žere kradule, abych vám to potvrdila. A je tady ona hrozně těžká. Je tady miláček, žere granulky, tak žerdál. Žerdál! A nekousej mě! Tak ona utekla. Kousla mě, jsem počmáne. Čiči! Nepůjdeš ven. Myslíš si mnohem, že natočit video? No, tak ty už neslyšíte, nevadí. Ona je rozhodná, že se tam asi bude být. Nevím, co tam bude dělat, je tam, tam. Nevím, co bude dělat, že, čili? A dneska se vám chtěla rozhodnout udělat video o tom, jak jsme Jenku přivezli, nebo jak vlastně, proč jí máme, jak jsme jí poznali, jméno, kolik jí je, věci o ní. Takže jdeme na to. Takže, první věc, jak se jí poznali, nebo jak se dostala k nám domů. Segra jsem chodila asi do školky, možná ještě ani ne. Segra chodila do školy, a šla prostě do školy, hrozně pršelo a potkala tam kočičku. Počkej. Je to no, a já to mám položený, když jste se ptali, mám to položený tady jako, jo, jsem tady na zemi. No a segra moje vlastně volá taťkovi nebo mamce, že tam našla, protože pršelo, hrozně moc pršelo. A tak tam našla mě úplně mokrou kočičku, co byla naše dělinka, Jočiči, byla to ty? A vlastně ještě tak řeknu, že jsme ji zachránili. A tak taťka pro ní jel, byla fakt malička, to jí nebylo ani půl roku, to jí bylo i míň. Normálně taťkovi jsme šla do dlaně. A... No a... já vlastně... Tak jsme taky taťka přivez. Dali jsme jí mlíčko a... Dali jsme jí mlíčko a... Vodičku normální, vodičku a mlíčko, protože... Granule jsme ještě neměli, protože jsme měli předtím kočky. Já jsem si myslela, že je to zase vypne se. Už se mi to vyplo asi po druhý, jo, takže... Ne, já jsem natáčela denní vlog, že jsem šla ze školy, že? Taková menší historka dneska. Že jsem šla ze školy a někdo mi volal, nebo... No, natáčela jsem a když jsem něco chtěla šíst, tak... Super, taťka mě volal, no. Pak jsem natočila ještě video jedno něco o miskách, dělinky a tak. A o tomhle. A volala mě segra, takže snad už se mě teď to nějak nezroutí. A jestli jo, tak se zabiju a už to nebudu točit. No, rychle, už to je. Už to je 3 minuty. No. No taky teďka přijde domů, dali jsme to mlíčko, pitičko a ty granule jsme neměli, měli jsme předtím dělá kočky, ale už se ty granule neměli, protože tu kočku ta už utekla nebo umřela, já nevím, a už jsme ji dlouho neměli, takže ty granule jsme neměli. No ale, co dělá a pohla uškem, takže to slyší, že jo, že jo, jo, slyšíš to? Jsi jako podíval na mě, jo? No, až dotočím to video, tak tě pustím. Budeš se mnou dotočit video? Čič, budeš točit se mnou video? Pojď sem, pojď sem. Pojď, čič. Tak tady. Čtyři minuty, ne? No, spadlo. Umělo. Co je? Co je tak čumíš? Tak nic. No, rychle. No, tak to. A pak se mi vyšlo jméno. Jméno byl náš horor, protože... Mám mokrou ponožku, odčením pití. Kvůli tomu, že jsme nemohli vymyslet jméno, vymysleli jsme tam Micka, Milka a tak. Daisy.
teda? Daisy? Daisy! Čč. Daisy! Daisy! Jelly! Jelly! Daisy! Daisy! Jelly! Čč. Daisy! Daisy! Jelly! Na Jenny poslouchá. Tak prostě se vysvěděl to a pak Marka a prostě napadlo Jellinka. Jenny se to píše. No a taky tak se jmenuje, takže se jmenuje Jellinka. No a takže se jmenuje Jellinka, že? No a teď už je teda nějak 4 roky, už, ale nevím, kolik se dožívají kočky, myslím, že 15, ale Jellinka je hrozně mladá ještě, jo. Je to krásná žena, tlustá, ne, nechci tě urážit, je to prostě jako ta normální kočka. Jestli byla těhotná, byla, mámka to nechtěla, ani já jsem to nechtěla, kvůli tomu, že ona by měla 10 kotěl. A jsem řekla úplně jako, kdyby měla aspoň tak 2, jo, ale 10 kotěl, o to bych se úplně nechtěla starat. Pak bychom to prodávali. Zase někam, no nevím. Takže by měla 10 kotěl, ale mamka ji dala vykastrovat, takže nemáme žádný kotělátka. Ale těhotná byla, byla to úplně koulička a jak jsme to vzali, poznáte to tak, že jsem rouská. Co to znamená? Bo jak se pozná, jako, že je těhotná, takže jsem rouská a to znamená, že je tak hrozně mazlivá. Já jsem to měla i radši, když byla takhle rouskavá, protože ona se víc mazlila. Ona byla, vystrkovala si zadek a byla úplně nejlepší mazlivá kočička. No a bohužel. Proč jde ho vykastrovat, že? Proč hodíš pavouka? Jo! Nebudeš hodit pavouka? Už jedno, už asi 10 si sežrala. A jak musím asi pustit? Co tam hledala? Co jsi tam hledala? Tady je, miláček. Hodná. Koukej, tady ještě nějak natočím. No hodna. Ona to taky dává pusinku, víš? Pojď sem. Sem. Musím se s tebou pomazlit. Buď! Sedni. Hodna. A ne, že budeš honit Jellinku. Jako vždycky. Ale ne, nesnaž ho zaběhnu, než ji odhávím. Ne, to tady stihnu. Až to má 8 minut. Ne. Počkat. 8 minut už to má. 42 sekund, takže... No, a o čem jsme se skončili? Když jsem byla tím, že jsem se brouskala, nebo brouskala se, bylo to lepší, že tak. Co teda jí za granule? Tak jsou to normální granule, my ten pytel tady nemáme, my to máme v takový krabici obrovský, kde to máme všechno vysypalý a třeba na ukázku. Tady to je nějaký granule. Má samý jakkoliv granulky. Tady je nějaký zelený. Už vám to asi nějak ukážu. Vy se to vypadá takové pochoutka, barevná. Tak to ta jí
Jestli máme pro ně nějaký vodítko, máme pro ně dvě vodítka, nějaký postrojek, obojek. Takže první, co měla, měla vlastně obojek, jaký, ne, počkej. Nejdřív měla postrojek, normální černý, jaký ona už teď to nenosí, proč jsme to teda kupovali, kvůli tomu, že když jsme ji dostali, tak jsme se, nebo když jsme ji vlastně našli, tak jsme se hrozně báli, aby nám neutekla, takže jsme ji brali na vodítko a pak si řekla, už může být venku normálně. Takže to koupili, mamka pro ní koupila, anebo teďka, teď si nejsem jistá, koupili pro ní vlastně postrojek černý a k tomu asi metrový, půlmetrový vodítko, no tak metrový asi, prostě metrový, no možná, ne, tak půlmetrový, nevím, prostě je to takový vodítko a to bylo vlastně k sobě, protože ten postrojek je černý a i to vodítko je černý, takže to bylo k sobě. A pak mamka koupila vodítko natahovací a ještě k tomu obojek, jaký je teda velký, ten je hodně velký. A koupila vodítko natahovací, co je 3metrový, oh, 3metrový, to je hrozně obrovský, takže super, tímka teda na vodítko je chodí a ten obojek byl teda velký. No a pak jsem viděla v krámu jeden obojek, co je teda pro psy, ale jsem to koupila stejně, to je jeden velký, ale stejně a je to úplně úžasný. Ale je to velký. To pro psy, a na jednoho psa jsem to už použila. No, co ještě vám můžu něco říct? Je příbarevná, je to holka. Docela se i mazlí, je jiná. Nevím, co bych vám o ní řekla. Budeme mít nový zvířátko. Ne, kočičku, že jsou tady. Tady bude stát klec králíček. Jo. Já mám v ruce selfie tyč. Vidíte to? Tam je. Běží domů. Ty jsi fakt tenhle ženě, ty si ještě sedneš, jo? Tak jako fajn, dobrý, zatleskám ti. Takže už tohle ukončím. Možná, je to moc dlouhý už. No, ukončím. A začču určitě žádný ještě jiný video. Ahoj! Ahoj!